Já se postavím před kohokoliv, přede mě. V oktagonu, postavíte. Easy fight. And I love easy money. You're too small, brother. On je levák a pro mě teďka dva zápasníci po sobě praváci. Titulový zápas na 5 kol. Předělávat se na leváka za 14 dní, bylo by to pro mě složitý, takže většinou to tak je ve všech federacích, že nabídnou dva soupeře ve všech světových federacích. I vlastně Octagon mě nabídnul dva soupeře, nabídnul Apola nebo tohle, a jestli si můžu vybrat, tak určitě tohle soupeře. Já se postavím před kohokoliv, přede mě, v Octagonu, postavíte, já nejsem vymyšlená hvězda.